Dobrý den! Dobrý den! Mimochodem, máte šikovou knížku? Ano, ano, ale když si začnete vymýšlet, tak vám banka šeky vyplatí. Ano, ne. Ale teď pozor, bratři! Jsou tací. Žel Bohu, bratři, jsou tací, kteří si mohou vymýšlet libovolně vysoké sumy a vypisují šeky na horentní sumy a ze záhadných důvodů. Jim je banky proplácejí. Vymýšlejí si sumy, které by nikdy nikdo nedal. Za práci, kterou nikdy nikdo neudělal. A přesto dostanou úvěr. Neomezený úvěr a banka ovina. Jako by to byly její vlastní peníze. Do řídí banku. Jedna je zemi východní, víte, a druhé zemi západní. Kolik let na tomhle případu, bratři? Bratři, leďte se. Tady máte výpověď. Bratři, leďte se, prosím. Prosím, moc, pojďte. Pojďte. Tady máte výpovědi. Výpovědi svědku. Můžeme s tím jít k soudu? Výpovědi svědku! Odsoudí nějaká porota, složená z největších profesorů tohoto světa. Na základě takového důkazu vlády, které řídí banky, můžeme s tím jít k soudu. Jistě, že můžete. Hned teď, pane žalobce. Bum-té-té-vrata. Ah!
přezimující zalézají hlouběji do země a zevnitř ucpávají vchody. Je měsíc hrady. Muži loví pěti zbraně. Vlk nyní odevzdává oběť. Obětuj vnějším branám pečené oběť. Přivítej podzim. Ať v souladu s vůlí nebe za země nic nezůstane rozptýlené na polích. Vše se musí vykonat s úctou a respektem. Vyberte vojáky a ostřete zbraně!